v Československu? Ano. Důvod vaší návštěvy? Turistika. Od ruské invaze se nejlepší orgie v Evropě konají v Československu. Čím méně svobody, tím více souloží. Kdo je Olga? Proč jste přijel do Prahy? Kafku nehledáte? A nechcete se s nikým vyspat? Kdybyste jel do Prahy a s mou ženou se tam setkal, tak ona by vám ty povídky mohla dát. To je Nathan Zuckerman. Rád vás poznám. Tam ten chlap nás sledoval před hotelem. To budou nejspíš tajný. Tajný? Jste si napsali vy sami. Háže jste lázi! Dobré ráno, pane. Jděte! Zavolejte Poldy, prosím. Někdo mě sledoval, ale zbavil jsem se ho. Doufám, že to není chyba, že jsem k vám přišel. Drahoušku, vy se chcete dostat z Československa. Možná chci vás, drahoušku. No jo, majstera tohle dělat nechce. Spáchal jste několik zločinů a každý z nich se trestá až 20 lety vězení. Když mi dáte ty povídky, co tady musel Sisovský nechat. Ne! Jednou za to dostanu medaili, vole.